Strašně těžký utkání po pátečním debaklu. Do první třetina si myslím, naší strany byla velmi slušná. Dostali jsme se do dvoubrankového vedení, takže to si myslím, že bylo dobrý. Ve druhé třetině s zbytečnýma ztrátama Kladno se dostalo do tlaku, povedlo se jim střelit branku. A pak vlastně takovým standardním situací po voli před koncem těsně jsme inkasovali druhý gol vyrovnávací, takže hrozně těžká situace pro nás. Třetí třetina už si myslím, šance jsme tam měli, ale na Kladno si myslím, že mělo taky šance. Bylo to taky otevřenější, byly tam přesilovky, oslabení, ale jak se říká, hraje se 60 minut. Věřili jsme, že to zvládneme a to se potvrdilo, takže tyhle utkání tady s Kladnem a Mostem na kolem nás sere vlastně už 6 bodů, takže jsme strašně rádi, že jsme to zvládli a že si vezeme 3 body tady s Kladnem. Já si myslím, že jsme hráli špatně tu první třetinu, když jsme prohráli 2-0, myslím, že to byl z mýho pohledu náhodný gól, já jsem tam neviděl žádný velký šance, žádný přečíslení, kromě toho možná toho gólu na 2-0, žádný tlak z plzeňské strany. Chtěli jsme zrychlit hru ve druhé třetině, podařilo se nám to, myslím, že jsme tam měli hodně dobrý pohyb v útoční třetině, když jsme si zasloužili dát nejmí ty 2 góly. Ve třetí třetině si myslím, že chtěli jsme hrát tu stejnou hru jako ve druhé. Je dobře prohrané oslabení, jediná velká šance Plzně byla mezi kruhama tam po konci přesilovky, si pamatuju. Gól, který rozhodnul, úplně zbytečně, máme puk po vyhrané bůli ve středním pásmu do vlastní třetiny, když chceme dát puk v útoční třetině, dát puk do útoční třetiny a totálně zbytečně odevzdaný bod.